Jedeme. Pomalu, zatáž se, děť! Bože, ježišmarja, spadl jsem si čuráka! Bože, ježišmarja, podívej se na to svinstvo, co tu teď mám! Zatraceně, ty budu muset mít celý auto! Zdívil jsem si celý oblek! Vejce mám uvařený na tvrdo! Teď to vypadá, jako bych se pochcel do kalhot! Hele, dámy pozor! Kam sakra jedete? Nechci žádnou nehodu! Chcel bych vyplňovat papíry až do konce života! Mám auto pod kontrolou. No, jasně, určitě. Předpokládám, že vám řekli všechno, co musíte vědět o automobilových nehodách a o cenách pojištění tam v té vaší zasraný škole v Kyjevě. V socialistických zemích není pojištění nutné. Stát všechno zaplatí. No, jo, tak mi něco řeknete, kapitáne. Jestli tam máte do prdele takovej ráj, tak mi řekněte, jak to, že máte úplně stejný problémy jako my s heroinem a kokainem. Číňani nalezli správný způsob. Hned po revoluci sebrali všechny obchodníky s drogama a narkomany a odvedli je na veřejný náměstí a zastřelili je ranou do týlu. Jo, ale to by tady nevyšlo. Ti zasraní politici by to nedovolili. Tak zastřelte je.